O něco se snažíme. No. Mělo by to být divadlo, máte už dokonce název. Slovo bez paty. A i místo. Experimentální prostor nou. Snažíme se nevykolejit. Důležitý je pohyb, tak aby nepřistal. Potřebujeme, aby nedošlo palivo. Je to kupé, jsem vybrala já. Jsme tu všechny společně, jsme hodně blízko u sebe. Rozumíte, my potřebujeme uhlí. Hodně uhlí. Hodně uhlí. Téma našeho autorského představení je žena ve vědě. Nebo vědec vedle ženy, co ženy vědí. Kam jsme se jako ženy dostali, protože jsme ženy. Čím je jiná, lepší než já. Jak jsem vlastně já. Prostě co to celý znamená. Jestli opravdu dorazíme včas a na místo a s hlavou bez paty, závisí i na vás a na vašem příspěvku. Děkujeme. Děkujeme. Já mám 2. prosince narozeniny. Je strašně náročný s tou uhlí. A já miluji uhlí. Ty vole. Tak, uhlí. Miluji uhlí. A mi pára a podparovatá. Ale hlavně se můžete těšit na ty zážitky s náma, které za ten příspěvek dostanete. Chápete? Nemá ani kilo, aby narozeniny až 2. prosince. Tak máš narozeniny? No, jo, fakt. To říkala právě, že je premiéra. Aha, to jsem nějak nezaznamenala. Krátce takový dáreček pro dáreček. Vlastně celý to bude taková oslavě Petry. Happy birthday. To je, on je to státní svátek ještě teda, jo, toho 2. prosince. Tak to je jasný, když hodně, že jste se narodila, tak to je státní závod. Jo, takhle, to je jasný.